Bože, proč zrovna já? Proč mé děti? Bože, proč zrovna my? A víte, já bych vás dnes chtěl posmutit tím, pamatuj, Bůh nikdy nepřijde pozdě. Nikdy se nespozdí. Nikdy tě nenechá padnout do té propasti. On vždy přijde ve správný čas. Jestliže jsi vydala a vydal svůj život Ježíši, poslouchej, on je s tebou. Když on je s tebou, tak na každý den máš jeden biblický verš. Nemusíš se bát. Tohle je důležité dnes pro církev. Nemusíš se bát. Ve správný čas, na správném místě, se správným řešením. Bůh totiž hledí na naše věci úplně z jiného problému. On vidí tvoje srdce. Jestliže ho miluješ, to oplácí tvou lásku láskou. Jestliže Bůh někoho miluje, nenechá tě padnout. Nenechá tě, aby tě ďábel ničil. A ve správný čas tě přijde osvobodit. To, co bych rád definoval do tvého života, drahý bratře a drahá sestra, nespěchaj nikdy na Boha. Nepředbíhejme nikdy Ježíše, ale čekejme na něj. Očekávej na každý den. Víte, mnohým nemocným lidem, kteří jsou nemocní, někteří jsou dosti vážně nemocní. A tam ta otázka někdy je, Bože, proč? Proč? Tolik let se modlím a nejsem uzdraven. Bože, proč tolik let? Co mé děti? Co má rodina? Tolik let volám. Proč? Kdy? A to jsou naše věci, které dáváme Bohu, protože si nemůžeme pomoct. Ve správný čas. Chci říct, i když tvoje zdraví není ještě tak, jak písmo říká, kdy Bůh přichází a uzdravuje a posílá slovo a uzdravuje nás. Dokud dýcháš a dokud žiješ, máš stále naději. Abys mě pochopil, jestliže jsi se dnes modlil a nic se nestalo, to neznamená, že se nestane něco zítra. Když se vyspí, zítra je nový den. Zítra je nová milost. Zítra je nová modlitba. Zítra je nový křik. Zítra je nový den. Zítra je nová naděje. A i kdyby zítra ne, je tady další den. Dokud dýchám, nezbedně, Bože, volat ti budu ráno, večer, opolední a modlit se budu, dokud nevyslyšíš hlas můj. Amen. Žalm 55, verš 17. Žalm 60 vyznává žalmista. Vyslyšel Hospodin pokornou modlitbu. Hospodin modlitbu mou přijal. To jsou vzácné věci.
Já vás chci pozbudit, protože nikdy nechápeme Boží jednání a my tomu nikdy neporozumíme. Nikdy nepochopíš, proč Bůh jedná tak a proč Bůh jedná tak. Ale my nepotřebujeme některé věci chápat. My potřebujeme chápat toto. Bůh mě miluje, je se mnou a slyší moje modlitby. Tyto tři věci obživují naše životy. To je to, co potřebuješ mít ve svém životě. Tohle to tě motivuje, tohle to tě obživuje a tím můžeš jít dál. Ďábel totiž přichází a chce tě dát do temnoty. On tě nemá rád. Pamatujte, i mladí lidi, ďábel vás nenávidí. On ti nikdy nechce dát nic dobrého. Jenom Bůh je dobrý. Ďábel lže, krade, podvádí, chce tě zabít, zničit, ale Ježíš přichází, to je Jan 10.10, aby ti dal život v hojnosti. V dnešním dnu, nebo v těchto posledních časech, bratře a sestro, co můžeme vidět, když jsme venku? Co můžeš pozorovat na mladých lidech? Co s nima ďábel dělá? A když se dostanou do krize, tak volají a křičí, proč? Proč zrovna já? My, ty a já, máme to privilegium. Tu milost přicházet ke všemohoucímu Bohu. Poslouchej, ty jen zavřeš oči. Vyslovíš to mocné jméno. Amen. To jméno, nad kterým, před kterým každé koleno padá. A padá na nebi, na zemi i pod zemi. A když přicházíš k Bohu a můžeš zavřít jen oči a říct, se otevře a Hospodin se nakloní k tobě. Co potřebuješ? A tohle to ty musíš vědět. Bůh chce slyšet, co potřebuješ. Co máš ve svém srdci? Co tě bolí? Ty můžeš otevřít své srdce a můžeš mi říct vše, co nikomu možná jinému neřekneš. Tam není proč, Pane. Ale vyléváš své srdce s důvěrou, že víš, že Bůh bude jednat. Když Pán Ježíš vyučoval, všimni si, když mluví o modlitbě, vždy ukončuje, dostanete. Když budeš věřit, všechno je možné. Když poprosíš, Otec ti dá. Když to bude v mé jménu, dostane se vám. Vždy Bůh mluví o tom, že když prosíme, dostává. Matouš 7. kapitola, co čteš? Když budete prosit, když budete hledat, Pane Ježíš nám pokračuje, ano, ač vy jste zlí a umíte dobré dary dávat dětem svým, čím víc Otec nebeský dá dobré věci těm, kteří ho hledají, kteří ho milují, kteří se modlí. To, co chci, sestro a bratře, abys nebyla smutná z toho, co se možná v některých situacích děje. Víš, že Bůh to prožívá s tebou. Víš, že tvoji bolest, to tvoje volání, ten tvůj křik, ta tvoje beznaděj
to, co potřebuješ, on to prožívá s tebou. On to cítí s tebou. On zná tu situaci absolutně dokonale. Ale protože Bůh má jiný pohled na to, ve správný čas, kdy on přijde ve správnou hodinu, aby naplnil tvou potřebu, aby tvoje radost byla plná, aby tvoje radost byla naplněna. Tak všechny starosti, všechno to, co žádáš od Boha, s čím se potýkáš, s čím se piješ, to, v čem pláčeš, Bůh to ví. On na to hledí z nebe. Jeho přání je dát ti to, po čem toužíš. Srovnat ty věci. Naplnit žádosti tvého srdce, abys byl radostný a mohl uctívat, vyvyšovat, chválit za to, co on dělá v tvém životě. Když přicházíme k našim rodičům, někdy pláčeme, nebo k matce, co udělají rodiče? Co uděláte vy, který máte malé děti, když začnou brečet, začnou jít hlát, začnou volat matí a potřebují? Když mají bolesti, co uděláte? No dáte jim najíst. Když někdy něco v nepořádku, zavoláte sanitku. Proč? Protože se tam něco hýbe. Kvůli čemu? Protože to je vaše krev. Jsou to vaše děti. Cokoliv potřebujeme, my se můžeme rozstrát kvůli dětem. Oč víc, to je to, co musíte pochopit, oč víc. Protože když budeš na své modlitbě, ty budeš vědět, Bůh mě tady slyší. On má zájem, aby se naplnila moje potřeba. Svatý dá zjevení, že ty mluvíš s Bohem, který stvořil vesmír. Že mluvíš s Bohem, který má tvoje lidské srdce ve svých dlaních a jeho slovem klíče. Že mluvíš s Bohem, který má veškerou moc nad každou situací. Proto Boží slovo říká, o nic nebuďte pečliví, ale ve všech věcech skrze modlitbu a poníženou žádost s díkou činění prosby vaše známy buďte Bohu. A pokoj Boží, který převyšuje všechny rozum, bude hájit tvoje srdce v Kristu Ježíši. Filipenský čtvrtá kapitola, verš 4, 5 a 6. To jsou úžasné Boží slova pro tebe. Neboj se dnes, neboj se zítra. Nestalo se to dnes, zítra je nový den. Zítra Bůh bude mluvit, zítra Bůh bude jednat. A pak je tady další den. Máme tady další chvíle. Máš tady neustálou modlitbu, to neznamená, že když jsme byli teď na modlitbě, nic se nestalo, že už nemůžeš jít na modlitbu. Zítra budeš kličet znovu. Zítra Bůh bude dělat nové věci, protože Ježíš neustále pracuje, on neskončí, neustále jedna a bude jedna. Tvé děti budou na kolenou, tvá rodina bude na kolenou, tví přátelé budou na kolenou. Tvé nemoci odejde, tvoje nesvoboda bude uvolněná. Když tomu tak budeš věřit na modlitbě, když budeš důvěřovat Pánu, časem svým se to stane. Ve správný čas Pán Bůh přijde se svým uzdravením, se svým osvobozením, se svým uvolněním. Nespěchejme nikdy na Boha. Nesnažme se někdy jít před Ježíše, ale běžme za Ježíše.
Když Bůh řekne, běž doleva, běž doleva. Když on řekne, stůj, zastav se. Když řekne, teď běž, běž. On ví, proč to dělá. Bůh je nad tím vším. My nemůžeme něco dodělat místo Ježíše. On je Pán. Ty a já, sestro a bratře, jsme omilostnění hříšníci a rouhači. No to nezapomeň. Ale dostali jsme milost stát se Božími dětmi a světlem tomuto světu. Jsme někdo v Kristu Ježíši, ale jenom v něm. Bez něj nejsme nic. Bez něj padneš. Bez něj začneš řešit, ale s ním jdeš neustále dopředu. S ním jdeš neustále o slávy, ke slávě. Nemusíš se bát. Jestliže jsi s ním, ten zlý se tě nemůže ani dotknout. A to je Boží slovo, Evangelium Jana, ne, 1. Janova 5. kapitola, 5. verš 18. Na to se podívej. Když hlídáš svůj život, ten zlý se tě nemůže ani dotknout. Nesmí se tě dotknout. Protože 1. Janova 4.4 v tobě je silnější než ty, který je ve světě. To my musíme vědět. My tedy sloužím takhle po České republice a bavím se s některýma křesťanama. Tak mi je líto, jak přestali doufat. Oni už někteří přicházejí na modlitbu, tak řeknou jenom tak. Někteří přicházejí na modlitbu, tak řeknou jenom už takovou frázi, jenom aby se neřeklo. A už tam není něco, co bylo tenkrát. A toto je proroctví pro vás, to cítíte, jak mi Pán říká. Navrať se k první lásce. Navrať se k té důvěře. Začni být opět dítětem. Nebuď tak dospělým, kde ještě nejsi. Navrať se jako dítě. S tou vírou a s tím křikem a s tím voláním dítěte, který věří v Otci. Protože my nikdy nenecháme svoje děti někde nad propastí. Vždy tady pro ně budeme. Jsi tady pro své děti. Jsi tady pro to nejcennější, co máš. Víte, kolik matek mi řeklo, moje dítě je to nejcennější v mé životě. Jestliže někdo ovšťastňuje můj život, jsou to moje děti. I když zlobí. Když máme někdy třeba jiný pohled, přesto to je to nejcennější, co máš. A víš, co Bůh říká v nebi? Víš, co Bůh Otec o tobě říká v nebi? Když přijdeš na modlitbu, víte, co zní? Víte, co slyší anděle? Ona a on je to nejcennější, co má. Je to to nejcennější. On obšťastňuje můj život. A tohle je pravda. Proto se ta láska jmenuje agape. Protože je nadpřirozená. Když přicházejí hříšníci k Ježíši a cítí Boží lásku, ať si udělal, co si udělal, to je agape. Já chci, abys toto vnímal. Toto, když pochopíš do svého života, budeš vědět, že víš, že víš. Pak ta otázka nebude, proč Bože. Ale děkuji ti, Bože. Děkuji, že naplníš všechny moje potřeby. Pane, neodcházím s modlitbou proč, ale s tím děkuji, že jsem ti mohl všechny ty věci odevzdat. Pane, neodcházím dnes s modlitbou proč, ale s tím, že děkuju, že ty všechno vyřídíš. Že ty máš všechno pod kontrolou. Toto obživí tvoje srdce a tvého ducha. Máme první.
Korintským. Druhá kapitola 17, nejsem si teď jistý, je napsáno, že ty a Ježíš jsme s ním jeden duch. Jsme s ním jeden duch. Jsme spojeni s Bohem. Proto jsme Boží děti. Naše děti jsou naše děti, Boží děti jsou Boží děti. A my patříme jemu. Co říká Pán Bůh? Když Ježíš vyučuje jeho slovo a říká, nestarejte se, co budete jíst a co budete pít, čím se budete oblíkat. To hledají pohané. Ale vyhledejte nejprve království Božího. A toto vše vám bude přidáno. Je Matouš 6. kapitola 33. Hledej nejdřív království Boží. Co je království Boží? Kristus. Všechno je to o Ježíši. A proto, jestli miluješ Krista, dala jsi mu svůj život, dal jsi mu svoje já. Pamatuj. Jeho ruka je neustále na tebe. Ať se děje, co jsi. Jestliže ležíš na zemi, jako naše děti, když třeba spadnou na zem a už třeba nemůžou, trucujou, co děláš? Stejně se na něho díváš. Hlídáš ho. Někdy, když chceme potrestat naše děti, jako by tak na oko, řekneme, víš co, já tě tady nechám. A zajdeme třeba za roh, jdeš pryč, ne, co uděláš? Hlídáš ho. Hlídáš ho. I když tě nevidí, hlídáš ho, protože ta láska je nad tím vším. A tak někdy možná se cítíš být sám, nebo že Bůh najednou přestal slyšet. Ne, on se dívá, jestli postaneš a budeš volat tati, mami. Rozumíte mi? Já chci, abyste vnímali to, že Bůh vás miluje a že má o vás zájem. A že to, co říkáte na modlitbách, není jen tak, že to házíte na stěnu. Ale že tam někdo, kdo ti naslouchá. Každé tvoje slovo, každý tvůj pocit. Půjdeme do Božího slova, kazatel, 3. kapitole, verš 1. A tam je napsaný jeden důležitý verš. Všeliká věc má jistý čas. A každé předsevzetí pod nebem svou chvíli. A potom můžeme vidět dál, kdy Bůh pokračuje s tím, co říká i čas zrození, i čas umírání. Na všechno je čas. Tvůj a můj čas je to, že žijeme v tomto století. Naše babičky a dědové, kteří už tady nejsou, byl jejich čas, když žili před námi. A víte, to, co ti zůstane, když odejdeš, je jenom Kristus. Boží slovo říká, když jsme přišli na ně, odejdeš na ně, nic si nevezmeš. Byli jsme v Jeruzalémě minulý rok, a byli jsme u Zlaté brány, kde má Ježíš vejít z Olivové hory. A mezi Olivovou horou a tou Zlatou bránou, u východní brána, tak tam jsou hřbitovy. A jestli jste viděli na videách, někdy dělám filmy, nebo většinou vždycky tam jsme dělám filmy, takové šoty, potom to spojím do filmu a je to na internetě. Kdybyste se chtěli někdo zeptat, já vám přesně řeknu, kde to je. Je tam několik filmů, které chodí po těch biblických místech a ukazují tam, co se tam dělo, kde Ježíš byl, jak, co se tam stalo. A když jsme takhle odcházeli od ty Zlaté brány, najednou je Duch Svatý zastavil. A já jsem se podíval na ty hroby a najednou jsem si uvědomil to světlo. Oni tady byli a už tady nejsou. Co si odnesli a kde jsou?
Když o tomto začneš přemýšlet, tak všechny hodnoty tohoto světa nejsou nic. To, co má hodnotu, je tvůj život s Kristem. Víte, byl jsem mladý člověk, vy znáte můj příběh, kteří sledujete moje kázání. Třikrát mě bych chtěl ďábel zabít. Po třetí se mu to podařilo. Vzal jsem drogy, předávkoval jsem se, umřel jsem. A ať jsem nevěřil v Krista, ať jsem nevěřil v Boha, nevím, proč to mám dnes tady ještě jednou říct. Jel jsem bejtahem někam dolů a já jsem věděl, že jedu do pekla. To jsem nevěřil v Krista, ale vnímal jsem, že jedu do pekla, že je konec. Teď jsem vnímal, jak ty démoni zavírají ten bejtah a raduju se, že jedu pryč. A najednou něco hluboko ve mně začalo křičet, Bože, já nechci umřít. To je 35 let. 38 přesně. Nechci umřít. A víte, co se stalo? Někdo mě vezme. A já jsem se probudil. A začal jsem přemýšlet o tom, kdybych tady dneska nebyl, tak nevidím vás. Nebo kdy vám dát slovo, nebyl bych tady s manželkou, nebyly by doma děti, nebyly by vnoučátka, já bych nikoho neviděl, byl bych mrtvý. A to je dobré si uvědomit, my jsme dostali život, nenechte si ho vzít. I za cenu toho, že něco odhodíte, běžte za Ježíšem. Takže ne to proč, ale Pane, děkuji. Amen. Víte, modlitelní, který pochopí smysl Krista, smysl toho, co máš, nebude proč. Proč, Bože, proč já? Ale děkuji, že já. Děkuji, že já. A můžeš být nemocný. Můžou ti doktoři diagnostikovat jakoukoliv nemoc. Můžu ti říct, ty umřeš. Vy nerozhodujete. Je tady někdo, kdo rozhoduje o svým životě. Pamatuj. Jestliže patříš Krista, ti tě chci pozbudit. Poslouchej. Jestliže patříš Ježíši, tvůj den odchodu z tohoto světa je napsaný. Poslouchej ještě jednou. V tu chvíli, kdy patříš Kristu, tvůj život je vyhozený. Nikdo ti nesebere tvůj život, až mu řekne, odejdeš. A proto nikdo nerozhoduje o tvém životě, jenom Kristus. Pochopili jste mě? A proto můžu být nemocný. Můžu být zlomený. Můžu být v čemkoliv. Nikdo nerozhoduje o mém životě. Je tady někdo, kdo určuje můj život. Kdo určuje, co bude zítra. Je tady někdo, kdo určuje, co bude v mém životě. Je tady někdo, kdo určí čas, kdy budu zdravený. Je tady někdo, kdo určí čas, kdy se mé děti obrátí. Je tady někdo, kdo určuje čas probuzení. Je tady někdo, kdo určuje čas, kde budu, v jakýmkoliv místě, na jakýmkoliv čase. Je tady někdo, kdo ovšem rozhoduje, takže žádný člověk, žádná mocnost, žádný démoni nebudou rozhodovat o tvém životě, o tvé rodině, o tvých dětech, o tvých manželství, protože tady máme někoho, kdo je nad tím vším a který rozhoduje o našem životě, který rozhoduje o tomto městě, který rozhoduje o vaší církvi, který rozhoduje, jak to bude. A to je to, co ty musíš vidět ve svém životě. Protože tvoje modlitba se potom stane absolutně jiným kontaktem s Bohem, jiným vnímáním a jiným obecnostním.
A už to nebude, musím se jít podlit. Ale já se jdu podlit, já se chci modlit. Já utíkám se modlit, protože vím, kdo tam na mě čeká. Vím, kdo sedí v mém pokojíku. Vím, komu všechny ty věci mám dát. To je to, co jsem dnes měl na srdci, toto krátké slovo. Netřeba mluvit hodinové kázání. Slovo, které víš, že tě pozbudí, obživí, napomene a dá tě do světla. Takže jestliže naše modlitby nebo tvoje modlitba byla, Pane, proč, bude teď, Pane, děkuji. Tak to slovo mělo neznat. Něco udělalo v tvém životě. A to je velmi důležité. Můžeme se postavit. Mohli byste prosím zvednout ruku, kterých se toto slovo dotklo a vědějí, Bůh ke mně mluvil? Děkuji. Můžete dát ruku dolů. Děkujeme ti, Pane. Je tady kdosi, kdo se už dlouho modlí za nějakou věc a přesně tohleto slovo on vnímal. Ty jsi začala, jakoby proč, jsi tady, proč jsi zvednout ruku? Jsi tady, koho se to týká? Jeden, dva, je tady ještě někdo? Tři, proč? Můžete jít dopředu? Pomodlím se za vás. Ve jménu Ježíše Krista, právě teď,
tvém životě pro slávu Ježíše Krista. Ve jménu Ježíše modlím se za vaše rodiny, za problémy, ať se vyřešejí věci v manželství právě teď jménem Ježíše Krista. Nějaký nevěřící manžel, velký trápení, velká bolest v tvém životě, nech Bůh požehná a nech se stane zázrak v tvém domě. Ve jménu Ježíše Krista. Někdo prožívá nějakou slabost ve svém srdci, vidím před sebou, jak běžíš do kopce a pak najednou, jak padáš zase z toho kopce a vidím tam kolem nějaké lidi, kteří tě pozbuzují a ty zase běžíš do toho kopce a zase padáš do toho kopce. Jsi tady takový? Je tady někdo takový, se s tomu můžeš jít dobře? Když Duch Svatý mluví, bude mluvit konkrétně, což miluju, je to důležité. Budu se modlit za tvoji sílu. Aby si nepadala z toho kopce, aby si skákala z kopce do kopce. Amen. Zvedněte ruce všichni. Otče nebeský, my ti děkujeme jménem Pána Ježíše Krista. Modlím se, sestro. Když vyběhneš na kopec, modlím se, ať tvoje víra je taková, že nebudeš hledět dolů, ale budeš hledět na druhý kopec. Aby tvoje síla z Ducha Svatého byla taková, že budeš přeskakovat. Jak je napsáno ještě v Bohu, přeskočím zeď ve jménu Ježíše Krista. Lámu nad tvým životem všechny ty věci, které tě nutí padat právě teď ve jménu Ježíše. Modlím se za horlivost, modlím se za sílu, modlím se za moc jménem Ježíše Krista a pomazání z Ducha Svatého právě teď. Právě teď, jak všichni. Právě teď. Moc Ducha Svatého jménem Ježíše. Něco se stalo? Něco je zlomeného? Děkujeme ti, Otče nebeský. Cítím tady ještě nějaké ženské problémy? Má někdo zdravotní ženy ženské problémy? Trestit se nebudeme jmenovat. Bůh nikdy nikoho neto, když konkrétně neřekne, budu se za tebe modlit a tě Bůh uzdraví. Oče nebeský, ve jménu Pána Ježíše Krista, modlím se za zdravotní problém, které tato sestra má. A tak mluvím k tomu zdravotnímu problému. Nebudeš. A já ti přikazuju, ať je to, co to je, odejdi právě teď ve jménu Ježíše, buď uzdravená nadpřirozeně, protože Ježíš uzdravuje právě teď tvůj život, tvoje tělo. Ve jménu Ježíše Krista zdraví prorokujeme, uzdravení, požehnání do tvého života, požehnání pro tvoje nové kroky. Ve jménu Ježíše uzdravení a to všechno pro slávu Ježíše Krista. A ať Boží pokoj naplní teď tvoje srdce. Boží pokoj. Boží pokoj. Vidím tě někdy takovou roztřesenou, v takovým nepokoji. Vidím tě někdy jakoby v takových těch temotivních věcech. Ale neboj se. Boží pokoj je vše, co potřebuješ v svém životě. Kamkoliv se odstneš, kdekoliv se odstneš, kamkoliv půjdeš, já jsem s tebou. Tak je napsáno. Tak je napsáno, tak je vykonáno, tak ať se stane v tvém životě. Amen. Všichni řekli. Buďte požehnaný. Rád bych se ještě pomodlil, jestliže jsem nejmenoval nějaký nemoci na těle. Vnímal jsem tady nějaké koleno.
Má někdo problém s kolenem? Schválně, já jsem si někdy... Dobře, dejte si ruku na koleno. Já se pomodlím jménem Ježíše Krista, Otče, v tom mocném jménu Pána Ježíše Krista z nás povolal, aby jsme uzdravovali nemocné, aby jsme vymítali démony. A tak se modlím za vás, každé koleno, na kterým je teď ruka, koleno buď uzdraveno ve jménu Ježíše Krista. Právě teď na tom místě, kde jste, buďte uzdravení, kolena, buďte uzdravena ve jménu Ježíše, jménem Ježíše Krista. Tak, jak se stane, právě. Modlím se, dejte si ještě všichni, kteří jste nebyli vepředu, nebo kteří, za který jsem se nemodlil, jestli máte nějaké nemocné místo, ve víře, dejte si na to místo, ruce, záda. Tady cítím, že někoho tlačí. Ano? Uzdravení právě tam, jménem Ježíše, ta šlacha se natáhne. Uzdravení jménem Ježíše, bolesti zubů, jsou tady nějaké bolesti zubů, někdo? Má někdo? 1, 2, 3. Jménem Ježíše, bolesti zubů, právě teď, uzdravení, všechno, co tam překáží, uzdravení, jménem Ježíše, nějaký kušení srdce někdy v nějakých situacích, 1, 2, 3, 4, ve jménu Ježíše srdce přikazuju uzdravení, pokoj, upokojení srdce, žádný kušení, právě teď, jménem Ježíše Krista.